No, tak mluvil jsem o tom, že vedení Duchem Svatým je vlastně vedení Božím slovem a že o nás připomíná věci, co Ježíš řekl, ale že potřebujeme žít podle těch principů zásadně a že i Pán Ježíš jednal taky na základě principů a můžeme to číst třeba v Lukášovi 13 a je tam 13, 10 až 17 je příběh. V sobotu učil v jedné synagoze. A hle, byla tam žena, která měla ducha nemoci 18 let. Byla sehnutá a vůbec se nemohla napřímit. Když ji Ježíš uviděl, zavolal ji a řekl, ženo, jsi zproštěna své nemoci. A ložil na ní ruce. Ona se ihned narovnala a oslavovala Boha. Avšak představený synagogy je rozhněván, že Ježíš uzdravuje v sobotu, říkal zástupu. Je 6 dní, v nich se má pracovat. V nich tedy přicházejte a buďte uzdravováni, a ne v den sobotní. Na tomu pán řekl, pokryt si, neodvazuje každý z vás sobotu svého vola nebo osla od žalbu a nevede ho napájet? Tato však, žena, dcera Abrahamova, kterou spoutal Satan, hle na 18 let neměla být rozvázána z toho pouta v den sobotní? A když to říkal, všichni jeho protivníci byli zahambeni, ale celý zástup se radoval nad všemi těmi slavnými činy, které se od něho dály. Vždycky, kam přišlo evangelium, přišla radost, uzdravení, osvobození, ale vidíme, že nemoci dává Satan, to máme napsané, další příklad Skutky 10.38, ale říká, že Ježíš uzdravil tu ženu ne protože byl věrený, ale protože to byla dcera Abrahamova. To znamená, že na základě principů ta žena měla smlouvu s Bohem, ji uzdravil. A stejně tak můžeme číst dál, když přišel do Zachejova domu, Zacheus se setkává s Ježíšem, Lukášovi 19, a 9. verš říká, Ježíš mu řekl, dnes se dostal záchrany tomuto domu, protože i tento člověk je syn Abrahamův. Vidíme zase princip, protože on byl syn Abrahamův, Zacheus, prostě Izraelec, tak proto Ježíš říká, že se dostal záchrany tomu domu. Že je jednoduché. Prokazujeme milosrdenství lidem, protože jsou nemocní, prostě uzdravujeme, protože je spoutal Satan, a se poslaný uzdravovat nemocný. Stejně tak prokazujeme dobro všem, obzvlášť těm, kteří patří do rodiny víry. To je princip. To je jedno, kdo to je, ale patří do rodiny víry, tak mu pomožte. Tak. Trojka. Třetí otázka, jak můžu růst ve víře, co se týče financí a tak dál. Pojďme do 2. Korintským 8.6. Sátá kapitola je o štědrosti, o dávání. Je dan následující, teda 8.7, 2. Korintským 8.7. A tady se píše, ale jako se ve všem rozhodňujete, ve víře i ve slovu, v poznání, ve vší horlivosti i v lásce, kterou jsme vás vzbudili, tak se rozhodňujte i v této milosti, takže ve štědrosti. Takže Pavel předpokládal, že oni se budou rozhodňovat ve víře, v slovu, v poznání, v horlivosti, v lásce. A jak se můžeme rozhodňovat v tom? Prostě třeba ve financích můžete začít dávat, ale každý měsíc začnete to zvyšovat postupně, nebo jednou za 3 měsíce. Pro mě třeba to bylo, tak jsem začal dávat, ale potom jsem si řekl, uděláme víkendovku s Connectem zadarmo, tak nebo za dobrovolný příspěvek. Nebudeme vybírat pevný peníze, protože chci, aby lidi, kdo chce jet, mohli jet. A udělali jsme to tak a třikrát jsme to tak už udělali, nebo čtyřikrát a vždycky se to všechno zaplatilo. I když naposledy to vypadalo, že nám 15 let bude chybět, tak nakonec se zaplatilo i to. A je to tak, Bůh se stará a zaopatřuje. Nebo s prací. Jsem se modlil, když jsem dodělal bakalářku, nebo jsem chtěl jít na pohovor a Bůh mi řekl, dopiš bakalářku a potom prostě začni shánět práci. A tak jsem zrušil pohovor, dopsal jsem bakalářku a pak jsem hned dostal práci a pozbudil mě to a znovu, když jsem šel na pohovor, tak jsem vnímal, tak jsem věděl prostě, kam mě Bůh vede, nebo prostě, že to bude dobré. Já většinou neposílám x prostě přihlášek, třeba jednu, dvě jenom na pohovory. A protože věřím, že Bůh mě tam dostane, že vím, že mě tam dostane, že on mě zaopatřuje. Jak se můžeme rozhodňovat dál, třeba v prorokování, že se modlíte za někoho, položíte na něj ruku a přichází vám slova. Jak můžete to v tom vyrůst, nedávat na něho ruku, protože vy jste zvyklí věřit tu metodu. Potom, když to děláte pořád stejnou metodou a vy potřebujeme růst ve víře.
Nebo když sloužíte uzdravením, můžete pokládat ruce, ale stačí říct slovo. A je dobré cvičit se v tom říct slovo, aby byl dobrý, mě pán vedl do toho, prostě jenom uvolnit tu moc, že řeknu slovo a modlil jsem se za paní takhle, i co byla vedle mě, jenom jsem řekl slovo a přestal jí bolet zub. Ale je to přesně o tom, potřebujeme věřit v Boha a ne v tu metodu. A tak je nejlepší prostě střídat ty metody, abychom se pořád neustále drželi v závislosti na Bohu. Protože víra je to, co se Bohu líbí. A jakmile vy si něco osvojíte, naučíte se v něčem chodit do jisté míry, tak vy potom máte tendenci, potom už jakoby jste zvyklí, spohodlníte. A to už prostě není to, co se Bohu líbí. Bohu se líbí víra a potřebujeme neustále konstantně růst. A jak vidíte, Ježíš konstantně rostl ve věcech. Ježíš uzdravil člověka, ke kterému šel zrovna a umřel po cestě. Potom uzdravil člověka, kterého vynášeli z nájmu a byl prostě pár dní mrtvý, pár asi tak řád den mrtvej. A potom uzdravil Lazara, který byl 4 dny mrtvej. Další věc, co vidíme, v čem Ježíš vyrostl, bylo, že začal uzdravovat dotykem, potom uzdravoval všechny a potom už se jeho dotýkali a byli všichni uzdravováni. A třeba Markovi to je hodně popsané, myslím, že v 7. kapitole, jak všichni se dotýkali na různých místech a byli uzdravováni. Ježíš prostě byl v tom progres a potom dělali tvůrčí zázraky, kdy člověku blátem prostě dotvořil oči, protože člověk je prostě z hlíny udělaný, že jo. Že vidíme prostě neustále růst v tom, nezůstávat na místě a posouvat se, být neustále víře v Boha. Takže vás si pozbudit, roste v mluvení jazycích, ve výkladu jazyku, ve víře, v horlivosti, v lásce. Můžete milovat lidi, na to není limit. Můžete milovat lidi, jak moc jen chcete, neříkám málo, ale hodně, prostě na to není horní limit. Můžete být štědrý, jak chcete a vědět, že Bůh zaopatřuje každou svoji vaši potřebu a můžete uvěřit tomu, že nebo prostě dát ty lidi na seznam svých potřeb a jakmile to uděláte, Bůh bude zaopatřovat je skrze vás. Slyšel jsem vyučování, jak se stát milionářem. Řekněte Bohu, že vy dáte 1 000 000 dolarů na boží misi a budete podporovat misionáře. A jasně, Bůh vám dá 1 000 000 dolarů postupně, když vy začnete uvolňovat peníze, on vám je dá, abyste mohli podporovat jeho dílo. Takže to je prostě zavázat se Bohu. Neustále v tom růst, nebejt prostě, nekoukat na to, co máte teďko, nebo jaký jste teďko, jak se vnímáte, ale Bohu se zalíbilo dát vám království. Máte celé království, mluví o tom Lukáš na 3 místech, myslím, že první z nich je Lukáš 5 nebo 6, že blaze vám, chudí duchem, že vaše nebeské království je naše království, můžeme rozdat království. A to jsou to proudy živý vody, které tečou našeho nitra, uzdravení, proroctví, štědrost prostě. My zjevujeme Boží slavu, jak je nebe, tak zjevujeme ho tu, protože nebe se nastěhoval do nás. Duch svatý se nastěhoval do nás a chce tvořit skrze nás a to je tuším poslední. Jo, tak to byla asi poslední otázka z minulé lekce. Ale Duch svatý chce přinášet Boží království skrze nás a proto byl dán křest Duchem svatým na letnice. Tak, abychom se posunuli už, tak na základě čeho bude růst můj vliv v křesťanském světě? A možno to není to, co jste se kdy zamýšleli, ale Pavel nám mluví, nebo Ježíš nám říká, že kdo chce být z vás největší, ať je služebníkem všech. Že on neříká, nechtějte být velký, on říká, kdo chce být velký, ať slouží. A vidíme, že to je důležité, protože vy takhle získáváte učeníky a třeba jeden z důvodů, proč lidi nemají obsazené služby ve zborech a tak je, protože nečiní učeníky. Že ty lidi neučí ve slově, neučí je operovat v tom stejném duchu, jako jsou, neučí je modlit se, neučí je prostě jak dělat outreach, neučí je a ty lidi potom nechtějí pomáhat. Ale vidíme, že Eliša pomáhal Eliášovi, Eliáš ho učil a měl svého učeníka, kterému to pak předal. Takže proto je důležité investovat do lidí. Ale náš prostě potom vliv v křesťanském světě je to, co popisuje 2. Korinským 10, 12 a dál, kde to Pavel píše a říká, netroufáme se totiž zařadit mezi ty, kteří doporučují sami sebe, nebo se k některým z nich přirovnat. Vždyť oni se měří sami sebou a přirovnávají se k sobě samým a nechápou, oč jde. Nebudeme se chlubit nad stanovenou míru, ale v souladu s mírou oblasti, kterou nám vyměřil Bůh míry, bychom dosáhli také až k vám. Říká, máme každý nějakou míru, ale říká, že se dá zvětšit. Nebo se nevypínáme přes míru, jako bychom k vám nedosahovali, vždyť i k vám jsme přišli s evangeliem Kristovým. Nechlubíme se bez míry cizí prací, ale máme naději, porostly vaše víra, že se mnohem hojněji mezi vámi rozšíříme po naší oblasti, abychom zvěstovali evangelium mimo vaše území.
A nebudeme se chlubit tím, co je hotovo v oblasti druhých. Kdo se chlubí, ať se chlubí pánu. Neboť není osvědčený ten, kdo se doporučuje sám, nýbrž ten, koho doporučuje pán. A vidíme tu, že říká, porostly vaše víra, i my se rozhojníme. Takže jestli chcete, nebo na čem to závisí, jaký máte vliv v křesťanském světě je, jak šíříte víru, jak budete víru v lidech. A to je ty principy, které jsem vám vysvětlil, a protože ty fungují a je cesta lidí pak jasnější a jasnější, ne hore a dole. Ale povíme se ještě další. Je to o tom budovat víru, uvolňovat víru v lidech. A potom se rozšířujete dál. A byli jsme sloužit třeba v Děčíně a prorocký večer jsme tam měli, nebo vyučování, prorocký čas jsme tam měli. A všichni ty lidi ve skupinkách prostě začali prorokovat. A prostě vyučujete Boží slovo, že je to pro každého. A do toho vstoupili a najednou oni vás tam chtějí, a najednou váš vliv se zvětšuje. Není to tom, že chcete mít ten vliv, ale Božím království se chodí vírou. Vy se uvěřili tomu, že vám byly odpuštěny hříchy a vstoupili jste do Božího království, protože jste uvěřili. Uvěřili jste. Uvěřili jste tomu, že vás Bůh chce pokřít Duchem Svatým a přijali jste Ducha Svatýho. Takže všechno funguje na základě víry. Jak jsme uvěřili, tak tomu choďme v tom království. A když vy chodíte ve víře v království a učíte další lidi věřit v Boha, tak váš vliv roste, protože je to spojený. A Bůh chce totiž, Bůh chce, aby lidi věřili v něho, takže pozvedá ty lidi, kteří učí lidi ve víře v jeho. A ne, že fixují na sebe, ale učí víru v Boha. Takže učme víru v Boha. A pátá otázka s tím souvisí, jaký je vztah mezi slovy každý, všichni, všechno a uvolněným víry v lidech. A když si všimnete, Bible je postavená na slovech každý, všichni, všechno. Ježíš všechny uzdravoval, každou nemoc, každou chorobu, dal pravomoc učedníkům nad každou nemocí, každou chorobou, každým démonem. Prostě, když se přijali Ducha Svatýho, přišli do vás všechny dary Ducha Svatýho. Když Bůh nikomu nestraní, takže on je tu zase pro všechny stejně, Bůh se, aby ho všichni znali. A vidíme, když to budete číst, prostě Ježíš naplnil všechno úplně od stola až úplně nahoru, odpustil nám všechny hříchy a to je to, co bude víru. Když vy to mluvíte, tak zároveň kážete Boží slovo teda, ale to bude víru. Protože lidi se řeknou, je to i pro mě. Je to i pro mě. A vidíte, že jakmile se to káže něco jiného, tak lidi mají zmatek. Už stačí jenom říct, no, že prostě rouhání proti Duchu Svatému odpuštěný nebude. A je to pravda. Vidíte jeden hřích a jako v tom udělá paseku a spousta lidí, kteří vůbec se v životě nerouhali Duchu Svatému, najednou prostě pochybují a jsou nalomený, jestli teda jsou spasený nebo ne. A do té doby, co takhle přemýšlíte, tak už je spasený jste, že jo. Ale vidíme to, že potom prostě se učí nějakých denominacích, že tenhle dá, nebo že dáry, každý má něco, ale ve skutečnosti nakonec nikdo nemá nic, jenom sem tam někdo mluví v jazycích, pět lidí v rohu, které se za to prostě de facto stydějí. A jakmile začnete učit, je to pro každého, je to pro všechny, tak jeden po druhém to začnou chytat a vidím okolo sebe lidi, kteří mluví v jazycích, vykládají je, uzdravují nemocný, prorokujou, kážou evangelium a není to jeden, dva lidi, možná jich není stovky, ale možná jich je 10, ale vidíme, že prostě jsou to lidi, kteří chtějí do Božích věcí, ale chytají to, dělají to a Bůh se k tomu přiznává, Bůh se přiznává k tomu slovu. A mají skvělý svědectví, jak lidi byli uzdraveni z bercových hřebů, jak přestali lidi bolet záda v autobuse, byl jeden kluk, druhý kluk, další prostě, že on je kadeřník a prostě zase byli ty lidi uzdravený, když se za ně modlil, co je stříhá, tak se za ně potom modlil. Třeba plíce měl chlapík uzdravený a mohl bych jmenovat další z nich, čtvrtý kamarád, se modlil za někoho hluchýho na jedno ucho a slyší někoho na obě uši. Takže to je, že to buduje víru v lidech. Takže přečtěte si Marka 16 závěr, je to pro každého, kdo uvěří, budou provázet tato znamení, uzdravovat nemocní, vyhánět démony, kázat evangelium, brát hady do rukou, mluvit novýma jazykama, takže je to pro každého z vás. Věřte tomu a šiřte to. Takže takhle, to je otázka číslo 6, takhle vy můžete budovat víru v lidech. Že budete šířit Boží slovo. Budete mít jednoduchý poselství, to je další princip. Jestli chcete být úspěšný, nebo teda úspěšný, jestli chcete pohnout evangeliem dál, chcete mít jednoduchý poselství. Aby to pochopilo malý dítě, protože když nepřijdeme jako malí děti k Bohu, tak do Božího království nevkročíme a Boží děti, a malí děti věří. Něco řeknete, oni tomu věří, oni to nespochybňují. Buďme věřící, šiřme víru. A to bude budovat víru v lidech, když vám řeknete, je to všechno je pro každého. Možná se to zdá prostě až těžko uchopitelný, protože se dospělí. A buďme jako děti, uvěřme tomu. A začne se to dít a začne se to šířit jako vlna. Protože to poselství je jednoduchý.
A co dál potřebujete, aby se to šířilo? Potřebujete to říct lidem, kteří jsou ukecaný, že jo? Ježíš říká, cokoliv vám řeknu v skrytu, vyhlášte ze střech. Takže všechno, co vám Bůh říká v skrytu, vyhlášte. Prostě buďte ukecaný. Najděte lidi, kteří jsou ukecaný, kteří jsou drbný, dejte jim poselství dobrý a oni to začnou šířit. Lidi, kteří nejsou ukecaný, tak to moc daleko nedostanou. Ale možná důvod, proč to říct, prostě říkat dá, nekoukat, jestli jsem ukecaný, nejsem, a prostě to sdílet. A já jsem třeba osobně rozhodnutý všechno, co mi Bůh zjevuje z Božího slova, tak někomu řeknu. A čím víc lidem to říkám, tím jsem radši, ale prostě říkám to aspoň jednomu, dvěma lidem. Všechno, co mi Bůh zjevuje, možná různým lidem, ale vždycky dostávám to ze sebe. Pak je to prostě, co zasejvám, to žnu. Prostě neustále to dostávám ze sebe, neustále to přichází, neustále mám víc a víc a prostě najdu to proudy a jsou to proudy ze mě, které plynou a proudy, které se do mě uvolňují, nebo ve mě uvolňují. Takže další prostě princip, který můžete chytit a aplikovat. A jak mohu být dědicem Božích věcí a chodit v tom, co Bůh zaslíbil? Poslední věc, co tu mám. Římanům 8, 16 až 17. Sám ten duch svědčí spolu s naším duchem, že jsme děti Boží. To znamená, že duch Boží, který žije v našem duchu, svědčí s tím duchem, že jsme děti Boží. A jsme-li však děti, jsme i dědicové. Dědicové Boží a spolu dědicové Kristovi, pokud v skutku spolu s ním trpíme, abychom spolu s ním byli oslaveni. A to znamená, že jsme dědicové Boží, když chodíme podle ducha a ne podle těla. Když chodíme podle ducha, když se ztotožníme s Božím slovem podle těch principů, které Duch Svatý nám jasně zjevuje v písmu, když budeme chodit podle těch duchovních principů a najednou se to začne všechno zmotňovat. Všechno, co je Kristovo, je i vaše, všechno, co je Boží, je i vaše, to je to, co se tady píše. Proto jsem říkal, všechno, co vidíte v Bibli, berte to jako proroctví pro svůj život, že to svědectví je proroctví pro vás a začnete v tom chodit, začnete to dělat. Že se to zhmotňovat, možná ne hned, ale buďte vytrvalí, zakousněte se, nenechte se odradit, prostě buďte zaměřený. Protože to je Boží slovo a ono mocně pracuje. A možná to malinký semínko, třeba prorazit zem, ale nechte ho prorazit zem. A neokupávejte ho pořád a nekoukejte, jestli už je naklíčený. Prostě nechte ho pracovat. Takže tak, prostě chodit podle ducha, podle principu Božího slova. Ne podle toho, kým si myslíte, že jste vy, ale podle toho, že vy jste znovu narodili, jste narozený ze slova. To slovo je vaše přirozenost, je vaše přirozená tvář. A důležité si to uvědomit a chodit podle toho, žít podle toho. A tehdy prostě možná budeme zažívat nějaké soužení pro následování, tím nemyslím nemoc, ale lidi prostě na vás budou mít hejty, protože začnete žít jinak. Ale budete oslavený, protože Bůh se přizná k tomu slovu. Takže tak. Takže to je, jak být dědic. Prostě chodit podle ducha, podle Božího slova, obnovovat svůj mysl a jednat tak. Čím víc obnovujeme svůj mysl, tím víc to funguje v našich životech. A včera jsme byli sloužit jednomu klučinovi, který prostě měl schizofrenii a vysadil prášky už. Nemohl spát, jsme mu sloužili. A na dnešek spal už mnohem líp, víc v pohodě. Úplně z něho, odešel z něho nějaký démon. Byl prostě, neříkám úplně osvobozený, budeme mu sloužit znovu, protože jsme zaměřený na to, co děláme. Ale posunulo se to. A vzal jsem tam paní, které sloužíme teď, co je koronavirus, poslední dva měsíce, která byla hodně, hodně dole, ale vidíme, že prostě ona drží slovo, studuje slovo, jde po tom slově a jde hodně nahoru. Odcházejí z ní různé věci. Ten démon není ve vašem duchu, tam je duch svatý, že jakoby není de facto ve vás, protože vy jste duch, může být nějaké vaše duši nebo tak. Nějaký strach nebo něco sevřeného, úzkosti, deprese. A prostě odešlo to z ní. Odchází to z ní postupně. Možná to nevidíme hned, jak bychom chtěli, jako Ježíš uzdravil toho člověka z legií hned. A že měl hned zdravou mysl, ale jde to postupně. Ale už jsme tu paní vzali sloužit. Soužila s náma, viděla to, jak to funguje v praxi. A to je přesně to, že se zaměřený sloužíte člověku. Vedete ho k tomu, aby sloužil druhým lidem. A o tom je učednictví. Že vy investujete do lidí. Prostě o tom mluvit příště víc. Investujete do lidí, ale vedete je k tomu, aby sloužili druhým. Že to není o tom, že jsou to nějaký služebníci, kteří sloužejí těm ostatním. Ne, ale služebnosti vyzbrojují svatý dílu služby, aby všichni mohli sloužit. Aby všichni rostli do plnosti Krista, aby ve všech byl sformovaný Kristus. Takže tak. Možná se neprobrá, jaké taktiky používá nepřítel na nás, ale zásadně, jestli vás nějak zajímá duchovní boj, a tak. To jsou taky principy. Ďábel na vaše slabiny nejvíc útočí.
To je asi tak základní. Útočí před velkou akcí nebo po velkém úspěchu, kdy člověk trochu poleví. Je dobré nepolevovat, být konstantní. A tak, můžete se na to podívat u Eliáše, kdy vlastně jeho útěk nastal po největším vítězství. A tak nějaké základní taktiky nepřítele. A tak to je fakt všechno pro dnešek. Vidíte se ve slově, když čtu o Eliášovi, Elíšovi, o Ježíšovi, vidím se v tom. Vidím se v tom, když čtu o Pavlovi, vidím se v tom, když čtu o Timoteovi, vidím se v tom. A proto to slovo ke mně mluví, tak se nedistancujme od slova, vidíme se v tom slově. Amen.